A teď je tam, kde jí to sluší. Vy mě neznáte. Myslíš? Nevíte, kdo jsem. To se pleteš. Já vím přesně, kdo jsi. Vím to dobře. Co to děláš, Rosito? Radši spí, prosím tě. Proč si dáváš věci do toho kufru? Do toho ti nic není, prcku. Kam to jdeš? Okamžitě se vrať do postele. Dej mi ten klíč. Okamžitě mi dej ten klíč. Chceš odjít z domu a já tě nenechám. Hned mi dej ten klíč. A jaký? Nedělej se ten klíč od těch dveří! Nenuť mě, abych použila sílu. Můj polštář je vražedná zbraň. Proč mi neodpovíš? Ty jsi kamarádka Olgy. Znám tě z nemocnice. Byli jste tam spolu. Tak odtud mě znáte. No ovšem, odkud jinak? Ne, ne, počkej. Proč utíkáš? Podívej se na něj. Já v tom Margaritu nenechám. Ne, ne, klídek. Neutíkám. Před vámi ne, doktore. No a když neutíkáš, tak... Co ti je? Proč jsi rozrušená? Proto nejsem tady, abych se bavila. Já tady zpívám. Dobře, dobře, já už tě nebudu obtěžovat, jenom mi na něco odpověz. Proč Olga lže Fricholitovi? Otec toho chlapce žije? Prosím vás, musím jít zpívat. Máte problém? Užívejte naší pohostinnosti, příteli. Ale nezdržujte naši zpěvačku. Chtějí ji poslouchat všichni. Proč jsi mě nechala samotného, Corina? No proč? Mám tě ráda. A já tebe. No tak, dost, Fricholito, uklidni se, no tak. Dost, uklidni se. Ty taky. Ty seš ale mezek. Nechceš mě nechat jít, co? Klíč mám pořád ještě já. A dveře od pokoje jsou zavřené. Co pak to nevidíš? Tvoje babička mě tu nechce. Proč mám zůstat? Nebo myslíš, že tady můžu bydlet? Mám dojem, že jo. Teto. Co pak? Chci, abys tady zůstala. Chci, aby celá moje rodina zůstala pořád pohromadě. Jestli chceš, tak zůstanu. Jo, zůstaň! Ale příště vyhraju polštářovou válku já! Ne, nevyhraješ! Nevím, proč Margarita tak rychle odešla. Protože je to ženská. Ženský se nedají pochopit, dej se jenom milovat. Já ji miluju, Juane. Ale ona mě jenom jako přítele. No, takže Vicente, to si v háji. Hele,
Když chce, aby si k ní šel, radši kupovat spodní prádlo, než po večeře 3 měsíčku, mohly by se stát 2 věci. Co? Jedna, že jsi gay, protože jenom gay jí může radit s tím prádlem. No a ta druhá? Nebo jsi gay, protože ses neodvážil pozvat jí na tu večeři. Bože, takže si myslíš, že já jsem gay? Je to možný, ale na tom přece nic není. Jestli ji miluješ, bylo by nejlepší, kdyby si to řekl. Jako chlap. Jo. Skončili jste? My dva? Co jo, vy? A studujete pantomimu, nebo co, Pedro? Ne, nic nestuduju. Jde o to, že si zkouším vyznání lásky. Víte, kluci, Margaritina máma, paní Evangelina, ve mně budí city. A já už zapomněl, jaké to je. A k čemu je Juan Tenorio, no? Aby z vás udělal milovníka z románu. Svěřte se do mých rukou. Naučím vás, jak vyznat lásku dámě. Hele, měj ohled, jo? Jsem starší člověk, ano. No, tak, jak je to s tím vyznáním lásky? Hej, co pak je? No čeho se bojíš, ha? Ne, spuste mě, nechte mě! Počkej, kočičko! Ne, kam ne, pak jdeš, co? Já, nechte mě, nechte mě, nechte mě, ticho! Budu to cvičit celou noc, naučím se to z paměti a řeknu jí všechno, co mi řeknete. Když je potřeba nespat, tak se nespí. Chybí vám hodně? Dávej. Pane Pedro, důležité je ohromit. Překvapená ženská kývne na všechno, jo? Můžem ještě? Pane Pedro, vy mi dáváte. Jak vypadám? Kutna nedělá mnicha, ale vám to sekne. No, jestli uděláte dojem, to uděláte. Ne, puste mě! No, buďte češ, co děláš? Puste ji! Vykrysi, pitomci, padejte! Padejte pryč! A co ty? Mám ti poděkovat, nebo co? To já neudělám. O nic jsem se neprosila. Víš, co můžeš udělat? Řekni. Že bys mě... Že... Ne, co je s tebou neomlívej, ne, prober se, pomožte mi. Jsi jako sestra. Pojď. Bolí mě.
na čase jít spát. Děkuji vám za pomoc, otče. Určitě nechceš, abych zavolal doktora? Ne, ne, opravdu, není to vážné. Jak myslíš, dcero, ale kdyby se potřebovala, zavolej. Ano. Prober se. Prosím tě, tak se prober. No tak.